Slovácko v 17. ligovém kole zajíždí do Olomouce, kde se odehraje bitva dvou sousedů v tabulce. Před zápasem o třetí místo jsme si pozvali k mikrofonu Michala Kadlece a vyspovídali jsme rovněž asistenta trenéra Jana Baránka. Tak já si myslím, že to je prostě fotbal, že jednou ten výsledek je takový, jednou je takový, ale my jsme si jakoby ty poslední dva zápasy tomu šli naproti, aby jsme vyhráli, a taky nás to odměnilo, ale nesmí nás to hlavně uspokojit, uspat, a musíme pořád pokračovat v těch výkonech, které teď jakoby jsou, a na co to bude stačit potom v tom zápase se uvidí. Tak ty poslední tři zápasy jsou s týmama vlastně z té top 6 nebo 7. Už i ta Ostrava vlastně byla v top 6, takže my jsme si řekli, že ty poslední čtyři zápasy prostě rozhodnou o tom, jestli budeme hrát na jaro vlastně znova o ty nejvyšší pozice, takže pro nás teď každý ten zápas dokonce toho podzimu je důležitý a podle toho se taky připravujeme. Tak musím se přiznat, že asi ne, že to potom vyplyne z toho počasí aktuální, protože nikdo nám přesně neřekne v tu hodinu, kterou budete hrát, jako jak to počasí bude vypadat. Ale samozřejmě varianta to je, myslím si, že všichni kluci už to zažili, takže to nějaké jakoby přípravu na to utkání to neovlivní, ale samozřejmě přitom může, ale jestli ten trávník bude o poločase pod sněhem, bude pro oba dva mančafty stejné. Tak samozřejmě si ho pamatujeme, to utkání, si myslím, že jsme herně zvládli, bohužel výsledkově nevyšlo, ale na to se nemůžeme dívat, že jsme tady 4 měsíce zpátky vlastně prohráli. No, ten zápas bude úplně jiný, bude už v jiném rozpoložení a samozřejmě budeme chtít uspět, ale jak říkám, jedem tam s pokorou zase a jak to dopadne, bude až výsledek po tom utkání. Jo, tak oni jsou nebezpeční vlastně, ať už jako z rychlého protiútoku, z nějaké jakoby výstavby hry, ale jsou velmi nebezpeční taky ze standardních situací, takže ti stopeři, ti obránci vlastně mají čísla, takže určitě si musíme dát pozor na všechno a tu přípravu udělat spíš komplexní, než se zaměřit jakoby na jednoho hráče. Tak já myslím, nejenom ten zápas s tím Baníkem, ale už v Plzni jsme hráli výborný zápas, který jsme vyhráli, a korunovali asi vlastně takovým tím výkonem doma tady s Baníkem, i když si myslím, že ten začátek nebyl dobrý, tam jsme přestáli pár šancí soupeře, ale myslím, že se hrál kvalitní fotbal v výborné atmosféře obou fanoušků, a takže my jsme samozřejmě byli rádi, že jsme ten zápas vládli, že jsme vyhráli a že jsme potvrdili vlastně to vítězství z té Plzně. No, tak my jsme spolu hráli i předtím nějaké zápasy a říkám asi si s Vlastou nebo s Hofim, nebo tam je vlastně ještě Srub, takže si myslím, že si zvykáme na tréninku na sebe, že někdy trénuje jeden s druhým a naopak, takže v tom nevidím problém a tam vlastně zradíme vždycky ten týmový úspěch nad úspěchem jednotlivce, takže důležité, že ten tým vyhrává a někdy hraje ten a někdy druhý, takže říkám, snažíme se hlavně, aby uspěl tým. Tak znamená to, že máme těch 6 bodů víc samozřejmě. Já si myslím, že je to víc vyrovnané než minulý rok. Přece jenom ta tabulka tam těch týmů okolo toho do té top 6 je hodně. Když nevezmeme vlastně odskočenou Spartu a Slávii, tak tam bude hodně týmů a je dobře samozřejmě, že máme víc bodů. Ten minulý rok byl samozřejmě specifický, ale zatím je to jenom polovina a musíme samozřejmě ještě nazbírat hodně bodů, aby jsme získali vlastně ten cíl, který máme. No, moc dobře ne, právě pamatuju si to utkání moc dobře. To jsem už tenkrát říkal, že jsme dávali takzvané předčasné vánoční dárky. Takže doufejme, že si to teďka vezmeme zpátky a protože vlastně ten zápas jsme hráli dobře a Olomouc vlastně s dvou akcí nám dali 2 góly a byl to takový smolný zápas pro nás, tak doufejme, že se to tenkrát nestane. Pak ta cesta je podobná, jak byla teďka v těch uplynulých dvou utkáních. Samozřejmě jaká je, si necháme pro sebe, co máme nachystané nebo co jsme změnili. Já si myslím, že tohle patří do kabiny a ne ven, ale hrát podobně teďka, jak v těch dvou zápasech, vyvarovat se těch chyb a prostě Olomouci vyhrát a dát vždy o jeden gól víc než soupeř.